To, že ceny bydlení v Praze v posledních letech extrémně vzrostly, je známá věc. Za metr čtvereční v novostavbě, jako je třeba Prague Marina, zaplatíte dnes okolo 100 000 korun. Pokud bydlíte v nájmu, průměrně se ceny pohybují kolem 300 korun za metr čtvereční za měsíc. V debatách o řešení této situace často slýcháme, že je potřeba více stavět a tím zvýšit nabídku bytů na trhu, což by mělo přinést pokles cen. O tom, že trh není schopen vyřešit všechno a že je potřeba zavést některé formy regulace, se už ale tolik nemluví. Krátkodobé pronájmy, investiční skupování bytů a spekulace a naprosté upuštění od výstavby dostupného bydlení. To všechno způsobuje, že zisky developerů rekordně rostou, ale na bydlení je stále obtížnější dosáhnout. Proces, ve kterém se z bydlení na místo základní lidské potřeby stala komodita na trhu, se nazývá financializace. Její příčiny i způsoby, jak se jí postavit, například zdaněním investičních bytů, požadování podílu dostupného bydlení v developerských projektech, anebo účinnou regulací Airbnb, jsme popsali v naší nové analýze. Stáhněte si ji na webu změnyprahy.cz a pomozte nám prosazovat město příjemné a dostupné pro všechny.